Chtěla bych ti položit jednu otázku. Pokud by si měl dnes zemřít, jsi si jistý, že půjdeš do nebe? Možná si říkáš, ne, nejsem si jistý, neboť si nad tím snad ještě nikdy nepřemýšlel. Ale Bible nám říká, že už teď si můžeš být 100% jistý, že jsi na své cestě do nebe. Je to jen pár věcí, kterým musíš předtím porozumět, abys mohl získat spasení a tím mít tu jistotu. První věc je přiznat si, že jsi hříšný. Bible říká v Římským v 3. kapitole verše 10 až 11. Jakož psáno jest, že není spravedlivého ani jednoho, není rozumného, není kdo by hledal Boha. Dále pak čteme ve 23. verši. Neboť není rozdílu, všichni zajisté zřešili a nemají slávy Boží. A sama pak Bible nám říká, že hřích je přestoupením zákona. Pokud Bůh tedy říká nelži a ty zalžeš, tak je to hřích. Pokud řekne, že nesmíš krást a ty něco ukradneš, tak je to hřích. Když tedy porušíme Boží zákon, tak tím zřešíme. A podle tohoto verše jsme všichni zřešili, kdokoliv na světě. Já jsem zřešila a jsem hříšná stejně jako ty. A na neštěstí je to odplata za naše hříchy. V Římským 6. kapitole 23. verši čteme. Nebo odplata za hřích je smrt. Odplata tedy znamená to, co jsme si vydělali. Stejně jako když jdete do práce, tak si za svou práci vyděláváte peníze. Tak v tomhle případě to, co my jsme si vydělali za náš hřích, je smrt. A když to mluvíme o smrti, tak většina z nás si představí fyzickou smrt, tedy smrt našeho pozemského těla, ale Bible nemluví jen o fyzické smrti, ale taky o naší duchovní smrti. A když se teď podíváme do Zjevení 20. kapitoly, verše 14 až 15, čteme. Smrt pak a peklo uvržení jsou do jezera ohnivého, a toť je smrt druhá. I ten, kdož není nalezen v knize života zapsán, uvržen je do jezera ohnivého. Je to tedy nějaká druhá smrt, což je uvržení do ohnivého jezera. Když někdo umře fyzicky, to je první smrt, a pokud je pak uvržen do pekla, Bible tomu říká druhá smrt. Takže když je v Římským řečeno, že odplatou za hřích je smrt, nejedná se jen o fyzickou smrt, ale o tu druhou smrt, tu duchovní. Musíme tedy rozumět tomu, že náš hřích nás odsuzuje do pekla. Dále pak ve Zjevení 21. kapitole nám dán seznam těch, kteří mají svůj díl v pekle. Nevěrní, vražedníci, smilníci, modláři. Každý by si řekl, jo, vražedníci, ti si zaslouží skončit v pekle, ale všimni si, že na konci toho je, i všem lhářům patří díl v jezeře, které hoří ohněm a sírou, což je smrt druhá. Většina lidí nikdy nikoho nezabila, ale Bůh se nám tu snaží ukázat to, že všichni jsme udělali něco špatně a že stačí jen jedna lež, aby jsme byli odsouzeni k tomu jít do pekla. V Jakubovi v 2. kapitole je shrnuto, že pokud bychom dodržovali celý zákon, ale provinili se jen v jedné z věcí, tak jsme vinni z celého zákona. Tak tohle byly ty špatné zprávy na začátek, ale Bůh pro nás udělal něco, tak aby nikdo z nás tak nemusel skončit. A tím se dostáváme k dalšímu bodu, a to je spása, kterou musíme přijmout jako dárek zdarma, a to jsou ty dobré zprávy. Jak už jsme jednou četli, nebo odplata za hřích je smrt. Této části už rozumíme a dál verš pokračuje. Ale milost Boží, život věčný v Kristu Ježíši Pánu našem. Pán Bůh pro tebe má dárek, který ti chce dát a tím darem je věčný život skrze Ježíše Krista. Efeským 2. kapitola verši 8 až 9 nám říkají. Nebo milostí spasení jste skrze víru, a to ne sami ze sebe, dar je to Boží, ne ze skutků, aby se někdo nechlubil. Teď použiju takovou ilustraci. Řekněme, že máš dneska narozeniny a já pro tebe mám dárek. Třeba ti chci dát knížku a řeknu, tady máš a hezký narozeniny. Co bys potom musel udělat, aby ta knížka byla tvoje? Jednoduše ji přijmout, že? A teď, kdybych ti třeba řekla, za tu knížku jsem dala 500, tak když mi dáš 150, tak je tvoje. Byl by to dárek? Nebyl. Nebo jinak, kdybych řekla třeba, tady máš, ta knížka je tvoje, je to dárek, nechci za to žádný peníze, ale jen mi umí auto. Jednalo by se stále o dárek? Ne, protože v ten moment, kdybys mi za to šel umít to auto, tak bys proto pracoval něco jako, že to chceš splatit a tím pádem už by to nebyl dar. Dar je prostě něco, co je zdarma. Ty za něj neplatíš, někdo jiný za něj zaplatil, ale pro tebe je zdarma. Stejně tak je to se spásou. Spása je dar, ne ze skutků, aby se někdo nechlubil.
My si naši spásu nějak nevyděláváme tím, jak žijeme život, nebo kolik dobrých skutků uděláme, nebo tím, že jsme nábožní. Spása je nám dána zcela zdarma od Boha. Někdo si myslí, že musíme prvně činit pokání, nebo se odvrátit od našich hříchů nebo od špatného způsobu života, který jsme třeba doteď žili, abychom vůbec mohli jít do nebe. Ale musíš pochopit, že to jsou také skutky. Jak se píše v první části verše v Jonášovi 3:10, i viděl Bůh skutky jejich, že se odvrátili od cesty své zlé. Tady vidíme, že ti lidé se odvrátili neboli činili pokání od svých zlých cest a Bůh to tady nazývá skutky. Takže jestli věříš tomu, že se musíš odvrátit od hříchu, abys mohl být spasen, tak vlastně přidáváš skutky ke svému spasení, ale spasení je dárek zdarma, který není ze skutků. Biblické pokání je změnou mysli a v rámci spasení to znamená to, že se odvrátíš od své nevěry k víře. Nebo že se odvrátíš od čehokoliv, čemu jsi předtím důvěřoval, že tě dostane do nebe, jako třeba dobré skutky, pobožnost a tak. A obrátíš se k tomu, že budeš věřit pouze a pouze v oběť Pána Ježíše Krista. A další věc, kterou musíš pochopit, je to, co pro nás Pán Ježíš udělal, že on už za naše hříchy zaplatil. Římským 5:8 nám říká: dokazuje pak Bůh lásky své k nám, nebo když jsme ještě hříšníci byli, Kristus umřel za nás. Pán Ježíš nebyl jen obyčejný člověk, prorok nebo dobrý učitel. Jak se dočítáme v Matoušově 1. kapitole. Aj, Pana těhotná bude a porodí syna a nazveš jméno jeho Immanuel, které se vykládá s námi Bůh. S námi Bůh, protože on nebyl jen člověk, ale byl Bůh v těle. Začátek Janova evangelia říká: na počátku bylo slovo, a to slovo bylo u Boha, a to slovo byl Bůh. A pokračuje 14. veršem. A slovo to tělo učiněno jest, a přebývalo mezi námi a viděli jsme slávu jeho, slávu, jakožto jednorozeného od Otce, plného milosti a pravdy. A nebo v 1. Timoteovi 3. kapitole. A v pravdě veliké je tajemství pobožnosti, že Bůh zjeven jest v těle. A tak sám Bůh zjevený v těle k nám přišel, aby nás zachránil. On sám byl bez hříchu, ale vzal na sebe všechny naše hříchy, aby nás znovu udělal spravedlivými před Bohem. Evangelium je tedy toto. Ježíš byl narozen z Panny, byl Bohem v lidském těle, sám nepoznal hřích, nikdy nezřešil, ale byl neprávem odsouzen k smrti na kříži. Ne, aby zaplatil za svoje hříchy, protože v něm hříchu nebylo, ale aby zaplatil za naše hříchy. Byl pohřben a o 3 dny později byl vzkříšený jako splátku za naše hříchy. Nejslavnější verš Jan 3:16 říká: nebo tak Bůh miloval svět, že syna svého jednorozeného dal, aby každý, kdo věří v něho, nezahynul, ale měl život věčný. A tak tou dobrou zprávou je, že Ježíš Kristus skrze jeho smrt, pohřbení a mrtvých vstání zaplatil za všechny naše hříchy. A díky tomu můžeš mít jistotu už teď, protože svou spásu už nemůžeš ztratit. Stejně tak, že jsi si ji ničím nezasloužil, protože je nám dána z milosti, tak o ní nemůžeš svými činy přijít. Každý, kdo věří, má tedy věčný život. V ten moment, kdy jsme dělali veškerou svou naději pouze v Pána Ježíše Krista a jeho oběť, už dostáváme věčný život. To je život, který nikdy neskončí. Tenhle dar spasení je tedy věčně trvající. Tak řekněme, že dneska uvěříš a dostaneš věčný život. A hypoteticky, kdybys teda za 5 let ode dneška vykradl banku nebo někoho zabil, může ti Bůh vzít spasení? Nebo může ti Bůh vzít věčný život? Nemůže a nevezme. To by z Boha udělal lháře, protože by ten život netrval věčnost, i když to tak Pán Bůh zaslíbil. Pán Bůh nemůže lhát, pokud zaslíbil život, který trvá věčně, tak je to život, který bude trvat věčně. Ale nepochop to špatně, tím se nemyslí, že budeš spasený a běž vykrádat banky a zabíjet lidi a nic se ti nestane. Samozřejmě, že na tomhle světě neseme následky za naše činy, takže to není tak, že ti najednou všechno projde. Pán Bůh si tě pohlídá a kárá ty, které miluje a stará se o svoje děti. Ale to, co musíš pochopit, je, že jenom co jsi spasený, tak tvoji věčnost už nic neohrozí. V Janově evangeliu na jednom místě Ježíš říká: a já život věčný dávám jim, a nezahynou na věky,
aniž jich kdo vytrhne z ruky mé. Otec můj, kterýž mi je dal, větší jest nade všecky, a žádný jich nemůže vytrhnout z ruky mého Otce. Nádherou spasení je to, že když ti Bůh odpustí tvoje hříchy, tak jde o všechny. O hříchy z tvojí minulosti, hříchy přítomnosti i ty hříchy, které teprve uděláš. Za všechny už bylo zaplaceno. Jak můžeme číst například v Římským 4. kapitole. Blahoslavení, jejich odpuštěny jsou nepravosti a jejich přikrytí jsou hříchové. Blahoslavený muž, kterémuž Pán nepočítá hříchu. A tak všechno, co teď musíš udělat, je zavolat na Boží jméno, na jméno Pána Ježíše Krista. Takže máš před sebou tenhle super dárek a je na tobě, jestli ho chceš přijmout nebo odmítnout. Pán Ježíš už za ně dávno zaplatil a každému z nás ten dar zdarma nabízí. Pokud ho chceš tedy přijmout, tohle je jak. Římským 10. kapitola, verš 9. Vyznáš-li ústy svými Pána Ježíše a srdcem svým uvěříš-li, že ji Bůh vzkřísil z mrtvých, spasen budeš. Vyznáš-li, že jsi hříšník zasluhující smrt a zavoláš na Ježíše Krista, aby tě zachránil. Ale nejde jen o prázdná slova, ale je tam i víra. Dále je psáno uvěříš-li. Jestli tedy věříš tomu, že Ježíšova smrt, pohřbení, z mrtvých vstání už za tvůj hřích zaplatili. Ne tvůj dobrý život, nebo skutky, nebo tvoje pokání od hříchu, ale jeho oběť byla dostatečnou, aby tě vykoupila před věčnou smrtí. A na konci verše je, spasen budeš. Všimni si, neříká, možná budeš spasen, snad budeš spasen, ale Bůh ti s jistotou říká, budeš spasen, pokud to vyznáš a uvěříš. Všechno jsem použila přímo z Bible, a tak jestli tomu věříš a přiznáš si, že jsi hříšný, chápeš, že hřích tě odsuzuje k věčné smrti v pekle, jestli chápeš, že spása je dárek zdarma a ničím si ho nezasluhuješ, jestli věříš, že Ježíš byl Bůh v těle a skrze jeho smrt, pohřbení a zmrtvých vstání byl zaplaceno za tvůj hřích a že svou spásu nemůžeš nějak ztratit, protože je to dár věčného života. Jestli tomuhle věříš, tak bych tě moc ráda pomohla zformulovat modlitbu. Tahle modlitba sama o sobě nikoho nezachrání, ale Bůh řekl, vyznáš-li a uvěříš-li, ve svém srdci budeš spasen. Takže jestli tomuhle všemu věříš, prostě po mně opakuj. Ježíši, uvědomuji si, že jsem hříšník a zasloužím si za to jít do pekla. Prosím, odpusť mi všechny moje hříchy a dej mi věčný život. Věřím, že jsi zaplatil za moje hříchy na kříži a 3. dne vstal z mrtvých. Nemám naději v sobě a svých skutcích, ale všechnu svou víru dávám v tebe. Děkuji. Amen. A tak pokud jsi to teď vyznal a věříš tomu ve svém srdci, tak ti moc gratuluji a podle Božího slova jsi odteď spasený, jsi Božím dítětem a máš věčný život.